kluci, dneska si uvaříme risotto. Je to jídlo, které zasytí a nezatíží trávení. Je velice vhodné jako předzápasové jídlo anebo na večeři, aby vám nenarušilo spánek. Uděláme si nejjednodušší variantu risotta, a to je za použití mražené zeleniny. Mražená zelenina si zachovává výživové látky, jenom by neměla být zmražená déle než půl roku, takže na druhé straně obalu výrobku zjistíte nejenom doporučený datum spotřeby, ale dívejte se hlavně, kdy byla zamražena. My máme kombinaci hrášek, kukuřice, mrkev, paprika. Pak budete potřebovat rýži. Já dneska použiju jasmínovou rýži, protože mám ráda její krásnou květinovou vůni. Pokud byste risotto použili jako předzápasové jídlo, volte druh basmati, po které není tak brzo hlad a má nejenom krásnou vůni, ale i chutná i po ořišcích. Dále použijeme maso, já mám krůtí, může být samozřejmě kuřecí, nastrouhaný sýr, sůl, pepř a budeme potřebovat rovněž vývar. Samozřejmě je možné to uvařit ve vodě, ale když použijete vývar, tak to bude chutnější. Může být drůbeží, hovězí, zeleninový. Do hrnce si nalijeme olej a necháme ho rozpálit. A na něm orestujeme na kostičky nakrájené maso. Když se nám maso zatáhne, přidáme kousek másla, na něj porestujeme zeleninu. K masu a k zelenině přidáme rýži, kterou jsme si propláchli vodou. Na dvě porce to bude přibližně menší šálek rýže. Tak, stáhneme plamen a zalejeme teplým vývarem. Teplotu zesílíme tak, aby to probublávalo, a budeme postupně kontrolovat, jestli nám rýže měkne a případně dolévat vývar. Lehce osolíme, opepříme, přikryjeme poplicí a necháme vařit. Risotto průběžně promícháme, aby se nám nepřipálilo. Když je většina vývaru vyvařená, ochutnáme. A pokud je rýže stále tvrdá, tak přilijeme ještě vývar. Vývar přilíváme tak dlouho, dokud rýže není měkká. Uvařené risotto jsem dochutila nastrouhaným sýrem a ozdobila jsem si květy sedmikrásky, které jsem nazbírala na zahradě. Květy jsou nejenom jedlé, ale dokonce i zdravé. Takže máme super jídlo a nechte si chutnat.